Takže ahoj lidi, toho se nevšimejte, to nevím, kdo je. A dneska bude dneska se podíváme na všechny triky, co byste mohli udělat, nebo ne všechny triky, ale ukážu vám jeden trik, jak udělat jako pranky na někoho. Počkejte. Jo, tady. Jestli to je pravdivý, jo? Takže doufám, že si to užijete a jdeme na to. Takže tady vidíte, že to je zamklené, nemůžete si vůbec do toho dostat. Ale dáte tady ten baťůžek a zapnete ho. A tady se vám ukážou možnosti. No tady to co mám 5, tak to mám. A pokud to tam nebude, tak půjdete tady, půjdete tady a tady už to je. Vezmete si tady ten spacák, kliknete na něho, dáte křížek tady a potom kliknete na tady toto. A tady musíte to dát tady. Počkejte. Jo, takhle, vidíte? A musí to, počkejte, a musí to být dovnitř. Koukejte, počkejte. Ozvu se vám, až to bude. Tak, a je to. Vidíte, musí to směřovat takhle. Pane bože, říká se mi to. Jo, takhle. To musíte nasměrovat. Dáte křížek, ať to neto. A potom takhle skočíte prostě na tady ten spacák a jste vy vnitř. Potom to jenom odstraníte, ne, to je moje ségra, jo. Takhle to odstraníte, dáte zase takhle. A když chcete jít pryč, a ona tady je, a nevíte jak na to, tak zmáčkněte, počkejte, já se ještě podívám, jestli tady je. A to není můj barák, jo. A budete tak, nikdo tu není, takže půjdete tady, no to je jedno, prostě na jakém místě se nacházíte. Zmačkněte tady ten domeček a pokud už máte domeček, tak jenom tady je tady toto a když to zmáčknete, tak už jste u vás doma. Vidíte, že je tam moje přezdívka, tady je moje jméno, no není to opravdické jméno, jo, a tady je prostě tak, jo, a teďka tady je moje ségra, no, takže tady máte takovej, a dejte like, odběr a pro víc takových videí mi napište do komentářů, takže ahoj.